Fonogramy. Návraty po stopách zvuku. To jsem se narodil 6. července 1907, což mi nikdo nevěří, ale je to skutečně tak. Já to můžu místo přísežně říct, že jsem se tak narodil. No a vzpomínám si, jak jsme bydleli v Nuselském údolí. Mám vždycky pocit, že tam pořád svítilo slunce. Víte, to je takový nějaký zážitek, ale tenkrát měl jsem pořád pocit, že tam v tom údolí pořád svítí slunce. A byl tam takový veliký kopec, který je dneska patou toho nového mostu přes to Nuselské údolí. Tenkrát tu Jaromírovou ulicí tam jezdila štírka elektrika. Ta ulice byla nedlážděná a vždycky ta štírka tam tak strašně hlomozila a nikoho nenapadlo, aby ty okna utěsnil v ty tramvaji a ty okna hřinčely strašně vždycky a ta tramvaj jela jak blázen a ta, jak jsem říkal, ta ulice Jaromírova byla nedlážděná a taky jednou prostě vykolejila ta tramvaj u hotelu Union a vyrazila tři obrovské agáty stromy a pak tu tramvaj museli nějakým traktorem nebo čím museli tahat zpátky na koleje. Pane Stričku, kdy a za jakých okolností vznikly nahrávky, které jste sebou dnes přinesl do fonogramu z vlastní fonotéky domácí, podotýkám? Tyto záběry vznikaly počátkem 90. let, kdy jsem měl to štěstí spřátelit se s panem Foglarem a to spřátelení bylo na bázi toho, že jsem oslovil tehdy ještě Československý rozhlas, jestli by bylo možno odvysílat Foglarovo dílo pro děti tak, že by se jednotlivé knížky alespoň částečně upravili, aby se vešli do toho vysílacího schématu, aby vznikl pro děti vůbec přehled celého Foglarova díla a hlavně jeho zacílení, jeho oslovení těch náctiletých. To bylo tehdy režisérem Ladislavem Rybišarem s nadšením přijato a tak jsme na tom začali pracovat. Já jsem sám dělal úpravy těch prvních dílů a pochopitelně k panu Foglerovi jsem to chodil korigovat, jestli souhlasí s tímto zkrácením, tak jsem mu to vždy přečetl, co by tam mělo být. Pan Fogler souhlasil a po několika letech se toho chopil doktor Jiří Hromádko, který vlastně až do konce potom jednotlivé knížky připravoval a uváděl v život v četbu, později i dramatizovanou četbu, která se vysílala a jsem velice rád se vysílá dodnes v reprízách. Hlas Jiřího Hromádko, redaktora někdejšího pořadu Toulavé rádio na polštář, kterému posluchači přezdívali Touláček, toho uslyšíme v některých záběrech. My jsme začali úryvkem vyprávění o takových nejstarších dětských zážitcích Jaroslava Foglara, odkud si z Nuslí. A vy jste, když pozoruji ty jednotlivé záběry, které máme připraveny vlastně v těch 90. letech, dalo by se říci, vůbec se pokoušel mapovat život Jaroslava Foglara. Protože tento člověk, který do mého života přinesl tolik lidskosti, tolik mládí, a říkám záměrně mládí, protože právě na Jaroslavu Foglarovi jsem si uvědomil, že mládí je stav duše, nikoli fyzická nějaká hodnota. Zajímalo mě, kde byly ony inspirační zdroje, kde se to všechno narodilo, jestli někdo z rodičů nebo předků Jaroslava Foglara sám nebyl spisovatelem nebo písmákem. Písmákem nebyl nikdo, ale můj tatínek byl takový humorista trošku a on psal takovou rodinnou kroniku do takové účetní knihy staré nějaké, kterou někde sehnal v kanceláři, tam ty první stránky ty prostě vytrhnul a tam psal takový jako životopis trošku. No a tím pádem snad možná, že po mamince a po něm jsem tak zdědil takový to písmácké, takovou tu snahu něco napsat. No tak já jsem měl touhu knížku vůbec napsat a myslím, že ten přístav volá, že jsem na něj dostal dokonce i nějakou literární cenu, jakou to bylo, to už si nepamatuju, ale vím, že jsem se s tím jako neschodil a knížka, že měla určitý úspěch. To je příběh Jiřího Dražana, který neví, co se svým životem, vlastně trochu se nudí a tak dále a najednou se zaplete do zvláštních dobrodružství ve zvláštních
čtvrti, je to tak? Ano, to je ta přístavní čtvrť a já jsem si to vždycky představoval, takže já sám jsem chodil přes takový most někam na Smíchov, nevím to teď přesně, pravděpodobně to bylo asi Karlův most a tam jsem se vnořil na tu kampu, tam bylo takové schodiště ještě, z toho mostu šlo schodiště dolů na kampu, tam jsem prostě pobíhal a byl jsem okouzlen tím celým okolím ty celé kampy. Takže taková starodávná čtvrť, temné uličky, vampy plynové ještě tenkrát, že jo, prostě napětí, dobrodružství, ale to myslím, že prolíná vlastně ve všech vašich knížkách, že ale Přístav Volá byla první, která vyšla knižně a vyšla dřív než Hoši od Bobří řeky. Myslím, že ano, já to nevím přesně, ale mám pocit, že ano. A ty Hoši od Bobří řeky, ty slaví dneska právě rekord, budou se vydávat v 15. vydání, což je na dětskou knížku jako rekord. To je 15 vydání, málo která knížka, kromě Babičky od Božené Němcové a třeba ty Karafiátové Broučci, málo která knížka dosáhla 15 vydání. A prý už je to přes 500 000 výtisků, co ta knížka má. No, k tomu 500 000 musím ještě dodat to, že když jsme byli se Štěpánem Rakem na turné po Americe s Komenským, tak jsme už měli v repertoáru ale také některé Foglarovy texty. A navštívili jsme jednu krajanskou trampskou osadu v Chicagu, ta osada se jmenuje Dálava, a tam jsme jim samozřejmě přednesli také jako přídavek ke Komenskému Foglara. Nechci říct, co mělo větší úspěch, jestli Komenský nebo Foglar. Myslím si v tuto chvíli, že dokonce Foglar, protože Foglara znali a Foglar je oslovil. A pak nás vzal jeden člověk, vnuk Fráni Šrámka, který se jmenuje John Šrámek, který žije v Detroitu a má půjčovnu českých knih a prodejnu českých knih. No a nejvíce na odbyt opět v Chicagu a okolí v Detroitu a tam v té severní části Spojených států má pochopitelně Foglarovo dílo. Takže mě zajímalo, jestli Foglar vůbec má schovánu svou první literární práci. No tak napsal jsem povídku, jmenovalo se to Vítězství, to už jsem byl skautíkem asi 17 nebo 18 roku a napsal jsem takovou povídku, jak takový skaut, jak se mu ty chlapci ve škole vysmívají, tenkrát zločí skaut byl jako věcí naprosto neznámou. Já si například pamatuju, že my jsme se domnívali, že skauti nemusí chodit do školy. Vůbec to byl takový nesmysl, jaký, my jsme o skautech nic nevěděli prostě. No a teď jsem tam v tom Nuselském údolí byl nějaký Karel Mošnička, ten přijel z Jugoslávie a říkal, tam je hrozný komunismus, to je strašný život tam a ono to sem přijde, uvidíte, že to sem přijde a nebudou to ani žádný peníze, ani nic, ale budou jen takový výměnný obchod, ten mu dá něco, ten mu dá zase to a tím se tady budeme prostě živit, no. Tak jsem si říkal, když bych jsem se toho nedožil, no a bohužel jsem se dožil, napřed to tady byli ty komouši, ten nešťastný živel, teď zase je to skoro, už je to lepší, ale ještě to není to, co by mělo být. No. On nesl velice těžce, že se život začal hodně přepočítávat na peníze. Jakoby zmizely ideály a Foglarovo dílo je o ideálech. Neměl rád třeba parodie na své dílo. Neměl rád, když se vyrábí ježek v kleci, a dělá se z toho záležitost, která někomu výrobci vynese peníze. Neměl to rád. On stále trval na svých ideálech a trval na tom, aby jeho dílo bylo bráno naprosto vážně. A já se k tomu osobně připojuji a souhlasím s tím, co Foglar říkal, protože z Foglarova díla kynul pro mnoho takzvaně šikovných lidí velký kšeft. Nicméně mám pocit, že život Jaroslava Foglara byl sám o sobě takovým románem. A velice vzrušujícím. Konečně dozvuky jeho života se nesou dál naší společnosti a víme, že není stále třeba vyřešeno jeho dědictví a byl jsem u mnoha těchto jednání za jeho života. Kdybych mohl k tomu sám něco doložit jako očitý svědek a jeho přítel, tak
Foglar věděl do poslední chvíle, co podepisuje, a ono tvrzení, že už nevěděl, jak si myslím, že není pravda. Nechme tedy, pane Strejčku, tuhle historii raději odpočívat a věnujme se té foglarovské historii prázdninové, té romantické, té klukovské. Ptal jste se ho konec konců někdy právě na tuhle historii? No, pochopitelně, že ptal. A také na to, jak se stal jestřábem. Přes dívku jestřáb to jsem dostal tím způsobem, že můj bratr, ten byl starší, ten k nám jako nepatřil, ten si založil Old Scoutský klub, měl číslo 48 a oni si šli do vojenské prodejny na Pohořelec, kde chtěli mít nějaký emblem, který chtěli nosit na rukávě. Tam objevili takovou nějakou sovu, nebo co to bylo, jak sedí na větvi. Oni řekli, no my jsme ani sovy, ani nic, ale tak si budeme říkat jestřáby, vidíte. No a tím pádem se začali říkat jestřáby. Já jsem pak od toho Old Scoutského klubu odešel, protože já jsem byl klukem ještě. Chtěl jsem hrát romantické hry, což tam u nich už nepadalo v úvahu, to už byli skoro dospěláci, tak prostě já jsem vstoupil do 34. oddílu, který vedl pan učitel Karel Kalivoda. Zůstával ve Vinařské ulici číslo 24 na Letné. A ten mi řekl, tak ty jsi přišel od těch jestřábů, tak my ti budeme říkat jestřábe. Tak to bylo někdy roku 1924 nebo 25 a od té doby jsem jestřábem. Mám pocit, že to trošku kontrastuje s vaší povahou, ale... Ano, já jsem si dělal prostě legraci, já jsem říkal, radši by jsem se jmenoval třeba Píjalka Jablečná, nebo takového něco, no ale to by bylo komicky zase, no tak chtě nechtě, tím jestřábem už musí být, protože tím už jsem znám vlastně po celé republice, takže je to dneska obtížno měnit název a měnit se třeba na Krahujce, nebo já nevím na co, tak chtě nechtě, jestřábem musím jim být až do smrti. My jsme v roce 1997 k 90. Foglarovým připravili se Štěpánem Rakem premiéru pořadu, který jsme mu věnovali. Foglar s námi jezdil skoro na všechna představení, i když už byl tehdy vlastně v nemocnici, ale i v té nemocnici měl zřízenou svoji klubovnu. On nemocnici věnoval autorská práva na to své poslední dílo a nemocnice skutečně mu vycházela ve všem vstříc. Takže nám dávali k dispozici sestru, když bylo představení, já jsem do té krycké nemocnice přijel autem, Foglar už byl připraven, oblečen a jezdil s náma na představení. Na jevišti jsme Foglara posadili mezi sebe, tedy Štěpán Rak s kytarou, tam seděl Foglar a já, a přednášeli jsme pořad, který byl složen vlastně ze tří knížek. A v jedné části pořadu slovo měl Foglar. A tam přišly na řadu obvykle dotazy na bobříky. Bobříci vešli i do životů těch, kteří třeba nikdy Foglarovky ani nečetli, ale bobříka mlčení, to přece zná každý, i když třeba neví, v čem ten základ vlastně tkvěl. Dobře mi nahráváte, protože samozřejmě lidé se Foglara především ptali, no tak když jste vymyslel bobříky, kolik jste jich sám splnil? A Foglar říkal, no mně se podařili pouze 4 a nikdy jsem nesplnil nejtěžšího bobříka, kterého jsem vymyslel, a to je bobřík mlčení. Tak to chápu. Ale teď v tom dalším záběru je, jak on vlastně na ty bobříky přišel a jakým způsobem je vymýšlel. Chtěl jsem, aby chlapci a děvčata si vyzkoušeli svoje schopnosti, vlastnosti, dovednosti, a chtěl jsem to udělat takovým určitým přitažlivým způsobem, tak jsem si vymyslel tu legendu o tom Rojovi a o té sluneční zátoce, jak tam žil s tou maminkou a jak, a to jsem tenkrát udělal takovou hloupost, pak ten chlapec jako nějak zmizel a našli jeho kosti, což byl tenkrát tragický omyl, který u mě jako si prostě vyplul z toho, že jsem se zrovna rozešel po 5 leté známosti s tou Boženkou Voldřichovou, on to sem nepatří, ale já to musím říct, no, a tak jsem byl tak tragicky naložen a to taky neslo i ten celý příběh prostě, no, a měl jsem snahu, aby podle těch zkoušek mládež prostě zkusila ty svoje schopnosti. Když jsme s Jaroslavem Foglarem jezdili, tak jsme samozřejmě byli také na Moravě.
Ale celé Foglarovo dílo se v podstatě dotýká Prahy a dotýká se Sluneční zátoky, což dnes víme, že byla řeka Sázava, jisté nádherné místo u Letče nad Sázavou, kde byla ta pomyslná bobří řeka a odkud pocházejí ty nejslavnější příběhy Jaroslava Foglara, hoši od bobří řeky. No a moc mě zajímalo, jaký on vlastně má vztah k Moravě. Jsou tam strašně hodní lidé na té Moravě. Říká se, že Moraváci jsou hodnější než Češi. No tak to tak nemám možnost ty kontroly, ale mohu říct, že tam jsem se nesetkal se žádným špatným člověkem. A měli jsme tam, to bylo roku 1940, to byl zákaz skautingu a my jsme tam dělali takový, my jsme tomu pak říkali tábor psanců, my jsme tam přijeli. My jsme tam udělali takový tábor a najednou jsme tam byli asi 3 nebo 4 dny a přišel mi anonymní dopis z Prahy. Rychle všechno zbalte a jeďte do Prahy. Je zle. Já jsem nevěděl, proč bychom to měli zbalit. My jsme byli šťastní, že jsme ten tábor vybudovali a máme se teď vracet do Prahy. Byla zrovna neděle. No tak jsem čekal dál a zase přišel telegram znova. Ten už byl podepsaný nějakým chlapcem, nebo kdo to byl z oddílu. Rychle zpátky, protože gestapáci zabavují všechny ty tábory. Oni berou i nakousnutou čokoládu, berou ze stanu a ty kluci chudinky jedou domů v trenýrkách jenom. No tak jsme to chtě nechtě, jsme to zabalili. Ještě jsme měli porád snahu se tam někde umístit, ale i nějaký pan, to už si teď nepamatuju to jméno jeho, ten tam měl takovou študentskou kolonii a já jsem se domníval, že se tam u něho uchytíme a schováme. Ale i oni dostali tu výzvu, že se musí vrátit do Prahy, tak se to všechno vracelo. A dráha, která jindy musela to, když jsme objednávali vagon, který jsme se stěhovali do Prahy, tak jsme vždycky museli 3 dny napřed o ten vagon žádat. A ta dráha byla natolik solidní, že ještě v ten týden, když jsem to dopoledne ten vagon objednal, tak ještě odpoledne mě vagon přistavili a my jsme odpoledne dojížděli ještě do Prahy. No a jeli jsme už samozřejmě jenom v teplácích a ani ne v kroji, ty kroje taky nesměly být. Znovu se vrátím k oněm vystoupením Jaroslava Foglara v rámci toho našeho pořadu se Štěpánem Rakem. Jaroslav Foglar rád vyslovoval to, čemu se už v dávných časech říkalo morality. Morality konečně psal Karel IV. A morality psala řada nejrůznějších osobností, návody, jak žít. A morality, které rád Jaroslav Foglar vyjadřoval při svých besedách s posluchači, byly směřovány především k mladým lidem. A tak na mou otázku, čeho by se měl mladý člověk vyvarovat, odpověděl jestřáb takto. Tak já bych řekl především hlavně, aby se vyvaroval kouření, protože toho jsem jako zuřivý odpůrce kouření. Můj bratr zemřel na rakovinu plic, protože strašně kouřil. Ten, když neměl v neděli nějakou cigaretu, tak chodil po hostincích, aby mu číšník prodal 2-3 cigarety. No a vždycky říkal, no ty druzí nekouřili a umřeli. No a vždycky říkal, já jsem chodil po hřbitově a vždycky jsem tam viděl ty takový náhrubky a vždycky tam bylo 63letý zemřel a tak dále a vždycky tam bylo od 60 do 70, takže mě to asi bude taky tak čekat, prý to vždycky takhle říkal, no. Vy varujete hlavně proti kouření, jak je to s alkoholem? Holdoval jste někdy v životě třeba pivu nebo vínečko si dát? No tak já tady mám asi 3 nebo 4 láhve, to už mě lidi ze zdvořilosti přinášejí, to už je takový prostě úlibet nějaký, ale já nejsem alkoholik, nikdy jsem taky nepil a nikdy mě nikdo neviděl opilého, nebo ani takzvaně tu špičku jsem nikdy neměl, protože to se mě vždycky motala hnedka hlava, tak jsem říkal nic takového, aby mě nikdo nenosil. Za čím by člověk tady v životě, mladý člověk, za čím by měl jít? Jaké hlavní ideály by si měl před sebe dát a jich se držet? No, já jsem vždycky měl v takovém úmyslu něco prostě udělat, abych měl nějakou zásluhu tady. No a začal jsem psát ty knížky pro mládež a udělal jsem s nimi to štěstí, protože těch knížek vyšlo 25. No a jak vidět, ty knížky pořád vycházejí, pořád dál a dál. Takže jako mám já pocit, že
i ty knížky, že udělali hodně, protože mě píšou čtenáři, tady jsem viděl ten pohled právě tak jeden, že ty čtenáři po těch knížkách jdou a to byl můj cíl vždycky. Já jsem se už dostal, jako když jsem vyšel školu ekonomickou, tak jsem se dostal do takové nedobré společnosti. Nějaká paní Klára Munková, to byla taková zprostředkovatelna těch absolventů těch ekonomických škol a ta se živila tím, že měla veliké konexe v těch kancelářích a vždycky, když ty absolventi prostě šli z té školy ven, tak ona už je umístila co by kancelářské praktikanty a vždycky jako prostě poplatek měla to, že vždycky z toho prvního služného, co ten člověk dostal, kde ho umístila, takže polovičku jí dal. No takže to byl ten její honorář a jmenovala se Klára Munková, co si pamatuju. A já jsem se taky dostal do detektivního ústavu na jejím takovým doporučení. Byl to takový informační ústav Vismulet Company. Bylo to ve Vodičku v ulici číslo 36, si pamatuju dodnes. A tam jsem právě zažil takový svůj první případ jeden. Jaká povolání jste ve svém životě vystřídal? No tak já jsem vystřídal jenom tu úředničinu. No tak zaprvé to si, no tak napřed jsem se dostal do nějaký prodejny takových tabákových takových věcí, takových dýmky a dutinky a tak dále. Tam jsem byl asi měsíc nebo dva měsíce a pak jsem dostal u firmy Oskar Stein, jsem dostal místo takového praktikanta kancelářského, no a vydržel jsem tam 13 roků. Povídání o oddílech, o výpravách, o bobřících, o klukovských přezdívkách, to jsou všechno témata, která bychom čekali při povídání s Jaroslavem Foglarem. Ale vy jste také přinesl snímek, který je důkazem o tom, že to nejsou jediná témata, o kterých bylo možné s Jestřábem si povídat. No, velice vzrušující téma, obecně pro lidi, pro mě, je téma hudby. Protože tu hudbu nalézám samozřejmě ve Foglarově díle. Konečně píseň Úplňku, o které se tam mluví a která se stává symbolem hochu od Bobří řeky, je příležitost k tomu zeptat se, jaký je vlastně jeho vztah k hudbě a jak to je s písní Úplňku. A tak jsem se rozhodl, že jedno z těch povídání, kdy se spolu potkáme, budu věnovat otázkám k hudbě a k inspiraci hudbou. Já jsem se k hudbě dostal už prakticky ve školním věku, když jsem poslouchal s nábožnou úctou moji maminku, která mimochodem řečeno měla 102 roky a 2 měsíce, když mi umřela. Ta maminka se učila u pana Františka Kmocha v Kolíně na klavír. A my jsme samozřejmě tenkrát klavír doma neměli, ale chodili jsme k nějaké dámě, u které jsme vždycky hráli. No a právě tam mě hrála starou klasickou hudbu, takzvaně vážnou hudbu, starou hudbu, Myslivečka, Beethovena, Rossiniho a zkrátka takovéto autory prostě. Pane Foglare, hrajete na nějaký hudební nástroj, třeba na kytaru? Já bohužel na kytaru nehraju, třeba že bych rád uměl, ale hrával jsem kdysi na mandolínu a to jsem učinil konec jednou takovým tragickým způsobem. Šli jsme lesem, já zakopnu opařez a tu mandolínu jsem rozbil na padre tím způsobem, že se mi ulomil ten krk. Od té doby prostě na mandolínu nehraju a i když mě naši hoši novou koupili, tak už jsem nikdy nedostal ten rytmus, ty ruky na to trsání. No, ale hraju celkem dosti solidně na foukací harmoniku, která ovšem nemůže vyhrát všechno to, co bych já vyhrát na ní chtěl. Pro čtenáře vašich hochů od Bobří řeky je přímo posvátnou píseň Úplňku. Jaká je vlastně její melodie?
píseň Úplňku, to měla být líbezná píseň, kterou jsem si víceméně jako vymyslel. Nápěv prostě neznám, ale jenom o kráse toho nápěvu vždycky prostě píšu v té knížce, když ty chlapci šli za měsíční noci, šli tam nahoru na ty paseky a tam začali prostě zpívat a rikitan jim hrál na takzvaně zvučící dřevo, to byla kytara, tak tam jim prostě hrál tu píseň a ta píseň měla jaksi takovou symboliku svornosti, že teprve když tam bylo několika hlasné zpívání, tak ta píseň prostě vyzněla. A to byla ta píseň Úplňku, o kterou mě čtenáři marně píší, protože já ji nemám. Pane Stričko, vy posloucháte tyhle záběry s takovým spokojeným úsměvem. Předpokládám tedy, že tyhle nahrávky hlasu Jaroslava Foglara patří vedle velké spousty nahrávek hudby k nejcennějším nahrávkám, které doma schraňujete. No samozřejmě, ale abych nepřeceňoval nahrávku jako takovou. Daleko cennější je to, co si v sobě nesu z těch všech setkání s Jestřábem, co si nesu z celého jeho díla, ke kterému rád se přiznávám, se znovu a znovu vracím, protože v mé knihovnice jsou nejenom všechny knihy, ale nejsou to knihy neohmatané, jsou to knihy, které jsou stále používané, protože z nich čerpám. V rámci onoho pořadu se Štěpánem Rakem a s Foglarem jsem dával publiku otázku, kolik je bobříků. Tak samozřejmě většina lidí odpoví, no přece 13 bobříků. Ale po mnoha desetiletích po Hoších od Bobří řeky napsal knížku Strach nad Bobří řekou a tam je dalších 13 bobříků, takže správná odpověď je 26. A Foglar nám dovolil, že můžeme na těch koncertech plnit 27. bobříka s jeho vědomím i jeho účastí a to je bobřík znalosti a zpěvu trampských písní. Takže v rámci toho pořadu jsme nabídli lidem buď Niagáru, nebo My pluli vdál a vdál. No a když zpívali s námi, tak jsme jim oficiálně s Foglarem udělili onoho 27. bobříka. Pane Stričku, děkuji vám mnohokrát za to, že jste si právě v tenhle výroční den udělal čas a taky za to, že jste přinesl ty nahrávky, z nichž tu poslední si ještě doposlechneme. Inspirujete se při psaní hudbou? Já si hudbu nepouštím přitom, protože píšu to spíš vždycky venku někde, kde jako není žádný pramen hudby. Naopak, když tam někde třeba zvučí nějaké kavárny, jako já chodím například na Kajetánku, to je taková terasovitá kavárna pod hradem, takže to mě ruší, já musím mít klid k tomu a přitom nemůžu psát při hudbě, bohužel. Nebo bohu dík snad. Kdybych vás teď požádal o vaši nejoblíbenější píseň? No při tom jim hlase, který samozřejmě pramení z mých 680 let, to nebude znít nijak jako virtuózně, ale přesto si troufnu zaspívat. My pluli dál a dál v zelené lesy, kde rybka s rybkou slaví své plesy. My pluli dál a dál v zelený háj, my pluli dál a dál v zelený háj.